Tam bylo startováno základné ukázkové a tam to klaplo parádně. Tam asi není na co čekat. Pro ní přece jenom pokus zajišťuje, myslím si, že až moc. Ta voda tam mohla být určitě malinko dřív. No ale každopádně bílý prapory rozhodčího, takže sobě vysoký zapíšou první letošní čas. Na pravém terči bylo sraženo v čase 20,62, levý terč a výsledný čas 21,01.